Dobrý večer všem. Ahoj, s kým si tykám, toho zdravím úplně nejvíc, s kým si vykám, toho zdravím ještě víc. Vítejte při dnešním večerním vysílání a chtěla bych vám vlastně říct, že dnešní příběh, který jsem si pro vás připravila, opravdu hrozně dlouho tajím, protože se s vámi o to musím podělit a potřebovala jsem, aby to jakoby uzrálo. To znamená, že je to vlastně taková vzpomínka, která je neskutečně... Ahoj, Kikočko, čau, čau, já tě zdravím. Tomáš, jo, líhal, nevím, za chvilku tě uvidím, až to NG nastaví. A abych tady pořád na vás jenom nekýchala a síru a abych tady na vás pořád jenom neházela negativní emoce, tak jsem si dneska prostě připravila tento příběh, se kterým jsem dlouho koketovala a furt jsem čekala ten čas, kdy to bude aktuální a kdy to bude prostě zralý na to, abych se s vámi o tento příběh mohla podělit. Takže dneska se budeme asi politice vyhýbat. Bohu díky, bohužel. Asi bohu díky, ani jsem se dneska popravdě nedívala, co se stalo a co se děje v politice. A myslím si, že ono být pořád jenom negativní a vlastně šířit negativní zprávy, ať už jsou pravdivé nebo ne, tak si myslím, že je někdy potřeba to odlehčit. Přátelé, takže vlastně dnešní příběh bude patřit zesnulému herci Jiřímu Krytináři, mému kmotrovi, kolegovi a vůbec takovému specifickému človíčku už vlastně od pohledu, protože všichni jistě dobře víme, že Jirka byl malého vzrůstu, ale než se k tématu dostaneme, tak budu ráda, když se mnou budete komentovat, nebo když mi budete komentovat vlastně můj vlog, když se mě budete ptát, budete mi dávat otázky, samozřejmě budu ráda za každé sdílení, za odběr a dole uvidíte zvonek, na který když cinknete nebo kliknete, tak se vám vždycky ukážu a připomenu. Samozřejmě nově můžete zasílat i super chat pomocí ikony dolaru v pravém rohu chatu. Na tyto chaty budu odpovídat přednostně a můžete přes něj žádat i o písničku na přání, což už asi víte. Super chatem tak podpoříte mou tvorbu a růst tohoto channelu. Tak já si myslím, že můžeme začít. Tomáši, sejdeme se 11.3. pod ocasem. Jednoznačně. Pod ocasem, nad ocasem. Budu já tam stát nebo nebudu hrát. Já si akorát tomu budu papat jablíčko, což nevím, jestli je úplně vhodný hovořit s plnými ústy. A nerada bych dopadla jako ten hoch, který se vlastně udávil soustem jídla v restauraci, protože vlastně vdechl maso a nějak prostě nešikovně nedostalo se mu včas první pomoci a podlehl mladý nedaný člověk, moderátor, sportovec, herec, fotbalista, nevím co všechno. Takže opatrně při jídle se nemá mluvit. Takže si budu jenom tak kousat, Angie, poprosím, někdy jsem si nechala sklenku s vodou, velkou sklenku, takže no, tak mi tam prosím dolej ty řediteli, jak se říká, vlahou Angiku a já si tam potom dodám citron. Já vlastně nevím, od kdy mě vlastně sledujete, nebo od kdy mě vlastně googlíte, nebo co vlastně všechno o mě víte, protože děkuju. Protože většinou média pisálkové píší jenom to negativní, protože na tom pozitivní moc nevydělají a mám vlastně zkušenosti z showbiznisu, protože díky mému manželovi jsem vlastně měla tu čest v showbiznise se pohybovat 21 let a i když občas na okraji, občas i hloubš, tak samozřejmě vždycky se říká, že na tom neštěstí a na provarech druhých se dá nejvíc vydělat, protože to vlastně lidi nejvíc zajímá. Ne, jestli jsme něco vydělali, nebo jestli jsme někde vyhráli něco, nebo něco prostě
pozitivního. Naopak vždycky člověk se rád zabývá neštěstím druhých, co si budeme povídat. A když potom někde napíšou nějaký skandál, tak pro lidi je to samozřejmě lepší sousto a je to pro ně lepší jakoby na psychiku, když se může vlastně podělit také on se svým sousedem nebo kamarádem o neštěstí někoho druhého. A já vlastně tím chci říct, že v roce 2010 jsem měla tu čest vlastně poznat Jirku Krytináře, který vlastně je herec, nebo byl herec, když já hodně dlouho po boku tvého manžela sleduji stále. Já strašně děkuju, Tomáši, já jsem taky ráda, že tady seš. A takovýhle lidi, jako si ty, prostě těch je opravdu treba. Ako by hovorili po slovensky, na Slovensku, těch je treba. Iba viac. A Jiří Krytinář vlastně byl, protože Jirka se narodil 28. dubna a teď úplně přesně nevím, jaký to byl ročník, ale vím, že mu bylo už přes těžkých 60, těžce přes 60, když jsme spolu začínali a teď vůbec nevím, musela bych si to vygooglit, kdy zemřel, je to ostuda, vím, že zemřel v roce 15, ale nevím, kolik mu přesně bylo. Myslím, že to nebylo ani k 80, ale nebylo to ani přes 60. Já si myslím, že tam ten věk nějak těch 75. Já si to opravdu nevybavuju a to proto, že jsem vlastně naše přátelství a spolupráce vlastně skončila tristně. Musím říct tragicky v úvozovkách a dodnes je mi to líto a jsem hrozně ráda, že vlastně můžu na něho dnes zaspomínat v dobrém slova smyslu, protože já ho tady nechci hanit a nechci se tady bavit o skandálu, který vlastně jsme spolu měli, protože kdo vlastně v té době, v tom roce 13, když ten skandál vlastně vznikl, díky samozřejmě médiím a díky pisálkům pana Novotného z Řeporí, který si samozřejmě ještě přisadil a tak. A začalo to vlastně úplným nedorozuměním a tam byl vlastně problém, že Jiří, kdo ho vlastně zná osobně, že byl opravdu hodně paranoidní. Což si myslím, že to je taková nemoc, která asi čeká každého člověka ve starším věku. A ta paranoia si myslím, že ho i jakoby zahubila. On se narodil jako ze dvou dětí. Narodil se postižený, vlastně měl poruchu růstu a měl, já nevím, jak se přesně té nemoci říkalo, on o tom vyprávěl, dokonce to napsal i v té knize, ale prostě byl liliput, byl opravdu malý. A samozřejmě koketoval, chtěl být hercem a on vlastně pochází z Polné, to znamená, že je to Morava a vím, že to dětství neměl taky úplně dobré díky svému handicapu. Ale co mě vlastně dostalo, tak ho nechali vyučit hodinářem a když vlastně se dostal k herectví, tak měl ty šance oproti jiným větší tím, že vlastně byl malého vzrůstu, čili ho vlastně využívali jako šaška v pohádkách, takže kdo si vybavuje Tři oříšky pro Popelku, tak vlastně tam můžete Jiřího vidět ve scéně rodičů Pavla Trávníčka, kteří ho chtějí oženit a on nechce, protože chce jezdit na koni a blbnout se svými já nevím, jak se jim říká, jsou dvorní dámy, tak toto byli nějací ty jeho kamarádi, kteří tam s ním dělali dějiny nebo ty hodiny dějepravy s nějakým tím učitelem. A Jirka, jsou tam na něj krásný záběry. Mně se hrozně líbil jako člověk, byl hrozně hezký, když byl mladý určitě. A hlavně mě tam dostalo to, že on byl neskutečný milovník psů. Neskutečný milovník psů a mně se tam líbí
ti dva afgánští chrti, co tam vlastně s ním jedou v tom voze, s tím králem a tou královnou, a potom vlastně ještě v tom zámku, kam vlastně přijde ta Popelka, a Pavel Trávníček se tam rozčiluje, že se ženit nechce, že je na to ještě mladý, že si chce prostě užívat se svými kamarády, a na Jiřího tam jsou opravdu krásné detailní záběry. Dokonce jsem měla i tu čest s Jirkou pohovořit o tom, jaké to natáčení bylo, jak probíhalo, že to vlastně bylo v koprodukci s německou produkcí, že tam byla neskutečná zima v tom zámku, kde se to točilo, že bylo hrozně sněhu, a jako vyprávěl mi to a mě to prostě zajímalo, to dění. A potom se vlastně dostala i do pár zahraničních jakoby filmů a spíše točil vlastně epizodní role, a pak se mu vlastně dostalo v 90. letech, že se dostal do seriálu Hospoda. Tam si ho vlastně můžete vybavit, že v tom seriále tam hrál nějakého týpana, snad novináře, měl čepičku, tam chodil v kšiltovce a myslím, že tam chodil a vždycky, když bylo něco nového, tak tam to těm kolegům, panu Kanizovi a spol kamarádům v Hospodě prostě řekl. Já se v tom trošku zmítám, protože ten čas strašně utíká a tohle všechno vlastně se odehrávalo pro mě nedávno, a když to spočítám na prstech, tak ono je to skoro 10 let. Takže tam vlastně došlo k takovém, v tom roce 10, pro mě to byl takový magický rok, protože já jsem vlastně dotočila a v roce 10 byla premiéra filmu Cinematerapie, kde vlastně jsem byla jednou z protagonistek, a tam jsem vlastně promluvila o svém dětství, o svém životě, a když ten film skončil, tak jsem se nějakým způsobem potřebovala usmířit s Bohem a potřebovala jsem odpustit v první řadě sama sobě, a měla jsem v sobě takové nevyřešené věci z dětství, z mládí, a potřebovala jsem se nadechnout a začít vlastně znovu. A jednoho dne mě přišel e-mail, a byl to pan Krytinář, nevím, kde na mě sehnal e-mail, ale stálo v něm, že hledá herečku pro zájezdové divadlo a že se dozvěděl, že i zpívám a že dělá akce pro děti a že by rád se mnou začal spolupracovat. Já jsem samozřejmě na to zareagovala, protože jsem ho velmi dobře znala, a dali jsme si vlastně sraz na Žižkově v jednom kasínu, v jedné herně. Můj manžel mě tam vlastně odvezl a pamatuji si na to, že vlastně jsme se seznámili s tím, že Jirka měl samozřejmě velký srdíčko na to, jak byl malej, měl rád ženský, rád na ženy šahal. To se vůbec nepatří, protože já jsem sem dneska nepřišla Jirku hanit, pomlouvat, naopak chci vlastně o něm říkat jenom ty superlativ, ty věci v superlativech, a opravdu jenom to dobré, co si pamatuji. A tak jsme si tam prostě sedli a teď mě vlastně začal vyprávět, o co jde. Že má vlastně rozehranou pohádku a že hledá královnu a že hledá prostě princeznu a že má akorát krále a režiséra. Já jsem se ptala s manželem Zonzíkem, jsme se ho vlastně ptali, jak si to představuje, tu spolupráci, a pamatuju si to jako dnes, bylo to září, a 25. září měl můj manžel vlastně narozeniny a v Pardubicích v Polabinách, tam si to pamatuju, protože jsem tam měla praxi jako kuchařka, a byla tam nějaká obrovská pouť podzimní, v těch Polabinách byly tam vystavené nějaké auta, jakoby veteráni, byl tam nějaká jakože výstava veteránů, a Jiří mu zavolali, že by chtěli, aby to tam odmoderoval, a že by potřebovali, aby sebou přivez z Prahy nějakého hosta. A my jsme vlastně se sešli toho 24. září, to byl vlastně pátek,
A teďka z něj vlastně vylezlo, že nejenom divadlo, ale že by potřeboval, že druhý den jde do Pardubic do Polabin a že by potřeboval jednak odvoz a druhák, že by potřeboval nějakého hosta a že s ním měla jet nějaká zpěvačka, která nakonec nejela a jestli bych tam nemohla přijet, jako jestli bych nemohla jet s ním zaspívat. No, takže vlastně bylo to tak, že Jirka neměl ani odvoz, takže můj manžel vzal samozřejmě teda aparaturu, náš aparát a jeli jsme vlastně do domu pro Jirku. On vlastně bydlel v Praze, já si to nikdy nepamatuju, jak se to jmenuje, nejsou to Kbely, ale je to vlastně tím směrem. V životě si, já si možná vzpomenu, ale nikdy si na to místo nemůžu vzpomenout a manžel vždycky nadával, že je to přes celou Prahu. Nicméně brali jsme to jako kšeft a chtěli jsme se oťukat a chtěli jsme si to vlastně oskusit. Takže já jsem byla připravená, protože já jsem měla ten svůj repertoár pro děti a 80. léta, měla jsem tam vlastně revival Darinky, písničky a takže jsme vlastně přijeli, Jirku jsme naložili, u něho doma už byl teda připravený a teď vlastně jsme se v tom autě začali jako oťukávat, začali jsme vlastně zjišťovat, co všechno Jirka teda jako dělá a jaké nabídky má a tak a už po cestě nám povídal, že vlastně nějací sponzoři mu zaplatili kulisy a že mu o to divadelko strašně jde a že by si strašně přál ještě zahrát a že prostě má, kdo neví, co je Ferman na příští rok, tak vlastně je to to, že už měl nabídky rok dopředu nasmlouvaný a on to vlastně přislíbil a ještě divadlo nebylo rozjeté a už vlastně přislíbil vystoupení a akce pro děti po školkách, po školách, různé lázeňské akce venku a poutě a prostě strašně, strašně moc. My jsme s manželem samozřejmě v té době jezdili na Slovensko, on mi dělal manažera v té době, dělal mi vlastně ty snímky, základy písniček a takže jsem vlastně těch vystoupení a těch kšeftů měla hodně v té době a stala se taková neskutečná věc, že jak jsem vlastně dokončila ten film Cinematerapie, proto o tom mluvím, že to navazovalo, tak jsem neskutečně koketovala s vírou jako takovou, s Bohem. A můj manžel v roce 10 mi říkal už vlastně v lednu, že by si mě chtěl vzít ještě jednou v kostele. Že máme sice krásnou svatbu, úřední, bylo to přesně 10 let, ale že by to chtěl ještě jakoby duchovně ještě propojit a víc to jakoby stmelit, aby ten vztah prostě byl ještě podpořen duchovně. Já jsem z toho byla trošku překvapená, protože jsem vůbec netušila, že můj manžel, vím, že nebyl úplně věřící a že bral spíš tu katolickou nebo vůbec tu víru, že spíš v tom byl vychován a bral to spíš jako, že měl akorát respekt z Pána Boha, určitě se tomu nikdy nesmál, ale vůbec nevím, kdo ho k tomu navedl, jak ho to napadlo a já jsem samozřejmě byla pro, protože jsem přesně po 10 letech s manželem měla nádherný manželství, prostě všechno nám klapalo, všechno nám šlo, byli jsme neskutečně šťastní, i když jsme vlastně přišli o holčičku, která se teda nenarodila, ale byla jsem už 5. měsíci, když jsem o ní přišla v roce 2002. A takové jako zajímavé všechno. A teď taková věc, která vlastně, to budu Jirkovi do smrti vděčná, protože si myslím, že bez něho by to asi neklaplo. Tomu nikdy nezapomenu. A taky, když se za něj modlím, tak vždycky mu to připomenu a děkuju mu za to, protože já vlastně jsem musela podstoupit tím, že jsem nebyla katolík a manžel katolík byl, tak jsem musela podstoupit vlastně nějaké, musela jsem chodit na katechismus a musela jsem se trošku s tou katolickou vírou více zblížit a vlastně nakonec to skončilo, teď tomu předbíhám, že jsem potom konvertovala, ale
Nejprve začnu, jak to bylo strašně těžký. Tak když jsme si vlastně vyřídili na úřadech a v československém kostele, kde jsem vlastně byla původně pokřtěná, tak když jsme si toto papírování všechno vyřešili, že teda chceme mít svatbu v katolickém kostele, takže jsme chodili s manželem na přípravy předmanželské, kde teda nás učili nebo nám vlastně říkali, jak to bude probíhat a jakou sílu, jakou hodnotu to vlastně má. A tak jsme vlastně chodili na ten katechismus a mě to velmi, velmi zaujalo, strašně se mi to líbilo a v tom kostele jsem se začala cítit neskutečně, jak bych to řekla, jako se mě to sklidnilo, narovnalo mě to, taková ta čistota, ta očista prostě toho Pána Ježíše jsem tam cítila úplně neskutečně moc a hlavně mě zaujala samozřejmě, zaujaly mě mše, kde se vlastně hraje s varhaníkem a zpěvák stojí na kůru anebo dole a prostě vede ty zpěvy, ty žalmy z toho kancionálu a z toho zpěvníku, kde se zpívá i v latině. A samozřejmě se mi to strašně zalíbilo, protože jsem neměla tu možnost nikdy v katolickém kostele takhle být zblízka. Dopadlo to teda tak, že po neskutečných peripetích nás tady oddali s manželem, čili vlastně 26. června 2010 jsme byli s manželem oddáni vlastně v římskokatolické kostele u nás v Praze ve Strašnicích a byla to strašně krásná svatba, já jsem na ní zpívala. Bylo to neskutečně dojemný, vím, že v ten den bylo nádherné slunce a vlastně přes ta okénka z těch mozaik barevných prostě byla to neskutečně krásná atmosféra. Přišlo tam neskutečně úžasných lidí, dokonce i spousta lidí z filmu, z dokumentu, kteří se se mnou vlastně 9 měsíců na tom vlastně podíleli, byli jsme tam všichni jako za sebe, povídali jsme svoje příběhy, co se nám přihodilo. A bylo to opravdu neskutečně silná vlastně taková prostě, jak bych to řekla, aura, která mě pohltila natolik, že jsem se rozhodla proto československý kostel úplně opustit a konvertovat ke katolické církvi. Byl tam ale problém, že jeden katolický kněz, který vlastně v té době byl farářem našeho strašnického kostela, tak byl opravdu takový jako ortodoxní a než vlastně jsme se vůbec začali bavit o tom, že bych chtěla konvertovat, tak už si mě proklepnul a samozřejmě zjistil, co dělám, protože na internetu dnes vlastně je možno dohledat úplně vše a hodně brzy se dozvěděl, že teda mimo nahých aktů točím i nahé scény do filmu, protože samozřejmě někdy je potřeba, aby se ukázala žena nahá, protože to patří k životu a když si to pan režisér přeje a je to ve scénáři, tak jsou samozřejmě ženy, které to udělají, někdo pro peníze, někdo pro potěšení a právě někdo, třeba jako já, aby se dostal k tomu herectví. A tento kněz, ten vlastně v žádném případě nechtěl, abych já z morálních důvodů vlastně konvertovala k ním a abych vlastně byla jedna z nich. A došlo to opravdu tak daleko, že můj manžel obvolal různé známé kněze, třeba pana Jiřího Vejta, který vlastně působí v Brandýse tady u nás nad Orlicí a ne nad Orlicí, nad Labem, pardon, a stopletu, Brandýse nad Orlicí vlastně působí pater, který mě nakonec pokřtil, tak jsem si to spletla a ani ten vlastně manželovi nevyhověl, přitom se znali velmi dobře, tykali si, on jezdil na gota
A on Honzíkovi řekl, hele, nech to bejt, on se třeba sklidní pater a jasně, já to chápu, manželka je umělkyně, teď jsme jenom lidi, prostě tak jako neho bejt, já ho znám, toho faráře, on si to jako rozmyslí. Jenomže my jsme s manželem byli takový, že jsme vlastně, když jsme si něco usmysleli, tak jsme to prostě museli mít a můj manžel byl strašně vlastně našňuplej, protože si říkal, kdo v této době, 2010, kolik lidí se vlastně hrne do katolické církve. Naopak ty lidi víru ztrácejí, naopak do kostela přestávají chodit, protože prostě, co si budem povídat, všeho moc škodí a někdy prostě se věci přehání tak, že to spousta lidí může odradit. A já jsem prostě byla tak jako z toho zoufalá a řekla jsem si, že prostě jak je možný, že kde jaká babka, kde jaký bezdomovec a prostě kde kdo, že může chodit přijímat Eucharistii a Žižková ne. A strašně jsem se zapškla. A my jsme vlastně s tím Jirkou jeli nějak z těch Polabin, protože většinou se vlastně berou do katolické církve nebo se křtí lidi hlavně o Velikonocích, když je vlastně z mrtvých stání Pana Ježíše Krista. Je to prostě zvykem a já jsem samozřejmě už tuto dobu prošvihla, protože my jsme se vlastně v dubnu brali, takže vlastně v době velikonoční, v červnu, v dubnu jsme už vlastně chodili na ty přípravy, ale brali jsme se v červnu. Nicméně vlastně došlo k tomu, že jak jsme s Jiřím jeli z těch Pardubic, úspěch, strašně se mu to líbilo, on mě oskoušel, tak jsem se mu prostě svěřila, že on viděl, že jsem nešťastná a svěřila jsem se mu a Honzík mu potom vlastně řekl, že mám takový problém, že chci být katolík, jako je můj manžel a že chci přijímat Eucharistii a že mě to prostě není umožněno, protože z morálních důvodů nejsem adept na to, abych mohla konvertovat ke katolické církvi. Jirka si to vyslech a opravdu se mu do smrti mu budu vděčná, kdy on vlastně vzal telefon a teď v tom autě začal telefonovat a vůbec jsem nevěděla, že byl tak až moc věřící, nosil křížek na krku, chodil občas s námi na mši, nechal si dokonce dát i svátost nemocný, když na tom byl hodně špatně, protože měl dlouhodobě pásový opar, o který jsme se mu vlastně s manželem tady starali, když u nás chvíli bydlel. A teď prostě zavolal otci Šitavancovi, to patr Šitavanc, který vlastně je dnes můj přítel. Myslím přítel, že si voláme, že vlastně když zemřel manžel, tak mě okamžitě volal, tykáme si. On vlastně působí v Brandýse nad Orlicí, je to teda hodně proamerický disident, takovej opravdu, že se nemůžeme spolu bavit o politice. Nicméně on si mě nagooglil, Jirka mu řekl tu situaci, že prostě herečka se občas musí sléknout a že prostě by to měl udělat a tím, že vlastně spolu s Jirkou vyrůstali v Polné, oba dva se tam narodili a znali se tam odsud a byli dobří kamarádi, dokonce on snad Jirku i oddával nebo křtil jeho dceru Janičku, tuším, už nevím, ale vím, že Jirka řekl, nechte to na mě a ono to dopadne. A já jsem říkala, Jirko, když to dopadne, tak budu ráda, když mi půjdeš za kmotra. Ale už jsem tomu nevěřila, vzdávala jsem to, protože pater, kterého opravdu nechci jmenovat, si stál prostě za svým a opravdu dokonce kontaktoval i arcibiskupství, pana Duku a celkově ti povýšení, že prostě nějaká Žižková má prostě jakoby chuť konvertovat a přejít prostě ke katolíkům, ale že to prostě nikdo nesmí udělat, že jsem prostě morálně špatná a že prostě nahota do kostela nepatří. A my jsme se vlastně v té době starali o jednu paní, která nás vlastně do kostela přivedla, chodila tam s námi, byla velmi věřící, já jsem říkala babička a ona mě vlastně vyprávěla o pateru Reinsbergovi, který už je dlouhá léta
vlastně v nebi a ten tvrdil vždycky, že nahota nelže. A to jsem vlastně měla dlouho jako svůj takovej talisman na internetu, na facebookové stránce. Vždycky jsem se tím všude jakoby otírala, protože já si myslím, že je to pravda. Nahota nelže. A řekl to vlastně pater, to znamená, že to řekl vlastně kněz katolický a tento člověk, který mě vlastně označil za morálně vadnou, tak si myslím, že sám není úplně v cajku, tak jak by to mělo být. Nicméně já už jsem to vlastně vzdávala a byla jsem z toho zoufala a ten Jirka, zkrátím to, dokázal to, že 28. prosince, přátelé, vlastně 4 dny po Štědrým dni, pár dní před Silvestrem, jsem byla přijata do katolické církve, byla jsem pokřtěna, byla jsem biřmovaná a to v jeden den. Jiří mi byl opravdu za kmotra, ještě tam bylo pár kmotrů a bylo to vlastně tak, že pater Šitavanc, který mě pokřtil, tak zavolal do našeho kostela a tam ta hierarchie těch kněží se mi líbí, jak to je udělaný, jak to katolická církev má. A prostě zavolal a řekl, otče, nebudu říkat příjmení, 28. budu mít připravenou, prostě budu mít připravený kostel večer, budu tam mít prostě paškály, to jsou obří svíčky, budu tam mít prostě křestní roušku, budu tam mít prostě Bibli, budu tam mít monstranci, kdo neví, to je vlastně taková zlatá socha, v které se vlastně proměňuje Eucharistie. A prostě ten náš kněz musel vlastně odejít v ten den, odjel nahory z mládeží a pater Šitavanc mě vlastně pokřtil a udělal to večer. Mělo to neskutečnou váhu v tom, že tam byl vánoční strom a že ten Jirka tam fakt přišel, opravdu mi stál za zády, dával mě vlastně pravou ruku na rameno a byl to vlastně můj kmotr. To znamená, že jsem k němu měla ještě větší pouto než vlastně předtím a i když jsme se znali chvilinku, tak vím, že mě to strašně udělalo dobře a byla jsem mu neskutečně za to vděčná. Právě proto jsem i ty jeho lumpárny přehlížela a žehlila a prostě od té doby díky němu vlastně chodím, nebo teď ne, ale chodila jsem dlouho k přijímání, to znamená, že jsem chodila i k svátosti smíření, to znamená ke zpovědi a pořád vlastně toho Boha mám, akorát, že teď ze spousty důvodů do kostela nechodím, mám tomu své důvody, doufám, že se zase vrátím, ale modlím se každý den a prostě jedu růženec, modlím se, jak můžu, za zemřelé, za nemocné, za to, aby nebyla válka, za nás, za všechny. A prostě jsem ráda, že jsem vyhrála, že se mi to vlastně podařilo a že v tom vlastně udělal pořádek Jirka, který sám žil hodně hříšně, ale kdo z nás nežije, kdo z nás nehřeší, tak hoď kamenem, aspoň 10krát denně, i největší svatí hřeší, ale tím se vlastně dostáváme střih, že vlastně po této události, po této akci, paradox, že kněz, který mě nechtěl přijmout do katolické církve, tak náš kostel ve Strašnicích má divadlo Miriam, které je neskutečně krásné, dělají se tam akce pro věřící, dělají se tam různé rozlučky, dělají se tam různé slavnosti, když třeba ahoj, Alfo, čau, čau, BC, já tě strašně zdravím, dělají se tam prostě různé slavnosti, když třeba vysvěcují kněze. A tento pater vlastně, když viděl, že opravdu jsem umělkyně a že opravdu takhle pracujeme, tak nám vlastně dovolil v tom divadle Miriam zkoušet tuto
pohádku vlastně, kvůli které mě Jirka Kretinář vlastně kontaktoval. A my jsme vlastně měli možnost se to opravdu učit přímo v divadle. Měli jsme vlastně tam možnost zkoušet vlastně dvakrát týdně zdarma s tím, že jsme vlastně potom premiéru našeho divadla udělali tam pro děti. A Jirka vlastně přivedl loutkoherce a režiséra, který hrál krále, Vladimíra Tausingra. Ahoj Olivko, ahoj Tondosit, sejáte. Dneska jste tady oba dva ve stejnou dobu. Jsem hrozně ráda, vítám vás tady. A vlastně tam jsem poznala poprvé v životě pana Tausingra, kterýho si velmi vážím, protože my jsme i sousedi, shodou okolností. Začali jsme pracovat na kostýmech. Moje kamarádka Lada Sanitráková vlastně vzala roli princezny. Já jsem vlastně hrála královnu, čili maminku princezny, a Jirka Kretinář hrál Šaška. Měli jsme nádherně tu výpravu udělanou, opravdu krásné kulisy, kdo pohádku viděl, nebo kdo vlastně viděl fotografie, jaké jsme měli kostýmy, jak jsme to opravdu měli proficky udělaný, a můj manžel Honzíček, protože tam byla vlastně chaloupka a ta chaloupka vlastně mluvila, ta tam měla dost důležitou roli ke konci, a takže se to vlastně muselo předspívat a namluvit v nahrávacím studiu, takže můj manžel vlastně jezdil s námi, zvučil tu pohádku a vlastně pouštěl tam tu chaloupku, která vlastně měla tu roli, která vlastně měla rozvázat ten příběh té princezny Kristýnky. A do dneška si pamatuju tak nějak scénář, je to strašně krásně napsané. Vladimír Tausinger udělal překrásný scénář a my jsme, přátelé, od roku 10 až do roku 13, to znamená 3 roky, jsme s tou pohádkou jezdili opravdu úspěšně, jezdili jsme i 3x týdně. I když to bylo zájezdové divadlo, tak opravdu jsme byli na tak krásných akcích, že na to do smrti v životě nezapomenu. My jsme hráli i venku v Lázních, hráli jsme prostě v Plzni pro obrovskou akci pro děti, kde bylo 400-500 dětí, uváděla to Andra Verešová. Ta to vlastně moderovala a pak jsme to moderovali chvilku spolu, já jsem tam zpívala a to divadlo mělo obrovský úspěch. Byli jsme i v Brně v divadle, jezdili jsme po školkách, Újezd nad lesy, tady po Praze. Prostě tím, že Jirka Kretinář byl vlastně známý z televize a měl jméno, tak vlastně díky němu jsme opravdu s tím divadlem udělali nádherný kus prostě příběhu, který si do dneška lidi pamatují, protože to bylo opravdu tak vtipně udělané a strašně mě mrzí, že ty kulisy jsou tady vlastně opřené ve sklepě. Měli jsme udělaný nádherný koláčky vyrobený, džbánečky, protože se to odhrávalo vlastně z poloviny v lese. A i kulisy prostě vtipný, které se otáčely, vozili jsme, prostě měli jsme opravdu neskutečné zážitky. A jelikož vlastně ta pohádka měla takový úspěch, tak jsme vlastně dostali v roce 2011 nabídku do Čokoládového muzea u nás v Praze v Nuslích. Bylo to vlastně Čokoládové muzeum, které vedla jedna... Vím, že se tady nesmí říkat národnosti a rasy a tak, takže tohle to bylo UK, paní Korněva, UA, paní Korněva, a byla úplně úžasná, vedla to prostě krásně a to Čokoládové muzeum mělo vlastně vzadu takové, protože když tam vlastně děti přišly, viděli, jak se čokoláda vyrábí, potom jaký druhy, měli degustaci, měli ochutnávku. A nakonec vlastně jsme vymysleli, když nás vlastně kontaktovala, že chce něco pro děti, tak se vlastně přepsal scénář a místo princezna Kristýnka
která vlastně se tam řešily jahůdky, tak tohle to byla Kristýnka, princezna Pralinka, a vlastně se to přehodilo, že se nechali udělat čokoládové pralinky a místo vlastně jahůdek a koláčků se dávaly pralinky, aby to vlastně bylo, aby to souviselo s tou čokoládou. A my jsme tam vlastně jezdili každé pondělí v 9 hodin, hráli jsme dvakrát to divadlo, čili vlastně přišla jedna školka nebo škola, potom odešla, my jsme měli pauzu a pak jsme udělali ještě jedno představení. Bylo to dobrý, protože vlastně o víkendu se jezdilo na zájezdy a v pondělky vlastně jsme působili všichni v Praze a neskutečně nás to prostě bavilo a opravdu paní Korněva smekám, že to vydržela tak dlouho bez sponzorů, protože už tehdy vlastně tím, že to bylo v Nuslích, oni tady snad byly dvě čokoládová muzea, ale toto bylo v Nuslích a bylo na takovém místě, že opravdu bylo těžké se tam dostat a trefit, bylo to opravdu v takové uličce divné. Nechala nám udělat čokoládové fotografie, měli jsme tam obří plakáty, udělala tomu opravdu reklamu, investovala do toho. Do dneška na ní ráda vzpomínám, protože vždycky jsme tam přišli, dala nám vodopád z čokolády, tam jsme si prostě, jak se to jmenuje, že tam nabíráš tu horkou fontána čokoládová. Děkuju. Takže jsme prostě měli ovoce v čokoládě a opravdu už jak to tam vonilo, nikdy na to nezapomenu. Ale abych se vlastně mohla konečně dostat k tomu tématu, o které tady vlastně má být ta řeč, protože to je prostě pro mě zážitek, na který do smrti nezapomenu, a můj manžel a spol samozřejmě, ti, co u toho byli, tak jsme hrozně dlouho na to rádi vzpomínali a to bylo tak neskutečně spontánní, přirozený a tak neskutečně trapný zároveň. To, co se stalo, Angie už se prostě směje předem, ale já jsem pořád čekala, kdy budu moct tuto epizodu, kdy budu moct tento příběh říct, protože když Jirka umřel, tak vlastně se to nehodilo. A pak jsme vlastně spolu měli nějaké skandály, protože, jak už jsem avizovala, kdo ví, tak to viděl určitě v bulváru, já se k tomu nechci vracet. Já tady dneska chci říkat jenom příjemné věci. A kdo si vlastně pamatuje z vyprávění, tak si určitě na to vzpomene, protože tento příběh, jakože jsme s Jirkou toho zažili hodně, protože kdo ho zná, tak ví, že Jirka byl neskutečně neřízená střela. Byl to prostě lump, ale byl v jádru hrozně hodnej, rozdal by se, všechno slíbil, nic nesplnil pomalu, ale tento zážitek, ten opravdu se mi vrhl do paměti, a kdybych někdy psala knihu, tak tento zážitek tam prostě budu muset dát, protože je to opravdu se nestává každý den každému a jdeme na to. Přišli jsme vlastně jedno pondělí do čokoládového muzea, připravovali jsme se a my jsme vždycky s Ledou Sanitrákovou, tenkrát Sanitrákovou, dnes už je to Leda Veselá, dnes je z ní paní učitelka na prvním stupni, tehdy to ještě byla studentka. A my jsme vždycky Jiřího oblékali, převlékali, protože on vlastně ke konci měl už takovej medicimbál místo bříška a opravdu byl těžký, těžkopádný, měl vysoký tlak, měl těch nemocí prostě hodně požehnaně a žil takový neřízený prostě život, umělec, ale jako... Jo, zvykli jsme si na to, že ho prostě musíme oblékat, protože si prostě nebyl schopný zavázat ani boty, nešlo mu to, protože prostě byl malý a byl silný. A takhle jsme ho prostě jednou oblékali a vím, že v ten den opravdu měli přijít na 3 školky a že to bylo objednaný, že to bude úplně plný a ten den opravdu byl úplně sál čokoládového muzea, naprosto ten zadní sál byl
úplně prostě k prasknutí, doslova. A Jiří vlastně přišel ráno a nějak mu nebylo dobře, necítil se dobře, byl nafouklý a byl prostě zaplynovaný a měl prostě nějaké problémy střevní, což se prostě může stát každému. A teď tam vlastně všude vonila ta čokoláda po celém tom muzeu, to si opravdu vybavuju dodnes. A my jsme vlastně ho měli s Ladou převléknout do Šaškovského. On měl takové červené boty, které se strašně špatně zavazovaly. A samozřejmě tím, jak byl malý a měl bříško, tak musel mít kšandy. To prostě měl u jakýchkoliv kalhot, ať už měl džíny, ať už měl kostým, tak prostě musel mít kšandy. My jsme se vlastně připravovali a manželovi tam nějak blbnul prostě zvuk, potřebovali jsme to nějak jako nazvučit, nějak v ten den nešly mikrofony, prostě nějak to prostě blblo a najednou se tam začaly prostě hrnout děti a nebyli jsme ještě prostě úplně připravení a teď Jirka prostě nám řekl úplně rudej s Ladou, vzádu už to mělo začít za 5 minut, že prostě potřebuje na velkou a že potřebuje prostě pomoc, protože my jsme mu pomáhali i do sprchy, my jsme mu pomáhali i když potřeboval prostě na záchod, protože měl tento handicap a přišlo nám to naprosto normální. No tak jsme teda s Ladou šli, vzali jsme ho na ten záchod, on teda udělal tu potřebu a přátelé, už začal opravdu hořet čas a režisér už nás hledal, kde jsme, už opravdu bylo úplně plno, už se měl začít, už vlastně zazněl gong, tam byl takový gong a na potřetí už jsme tam prostě měli být a teď ten Jirka prostě seděl na tom záchodě a jak jsme prostě spěchali a byli jsme z toho nervózní, tak vlastně Jiří udělal tu potřebu a ty kšandy vlastně mu spadly do toho záchoda. To znamená, že vlastně on je měl sundaný a obě dvě mu vlastně vylítli a teďka spadli do toho záchoda. A teď ten Jiří vlastně, my jsme je teda vytáhli a teď ten Jiří prostě tu stolici neměl úplně, úplně ta konzistence nebyla běžná. A teď jsme říkali, tak co teď? A teď ten Jirka začal strašně smrdět, opravdu smrděl jak žumpa. A my jsme teda pohotově s Ladou mu ty kšandy od těch hoven s prominutím, tady budu tam říkat, jak to je, tak se mu ty kšandy teda jakoby připly, natáhli jsme mu přesto ten jeho kostýmek a Honzíček vlastně už pouštěl vlastně úvodní melodii té pohádky, kde vlastně byl namluvený vypravěč a toho vypravěče shodou okolností dělal náš Honzíček, takže pohotově, když viděl, že nejdeme, tak vlastně vzal mikrofon a ještě se snažil ten úvod protáhnout, aby než vlastně budeme všichni na place. Musím teda říct, že ještě, že tam ta čokoláda byla tak silně cítit, protože já jsem vlastně vedle toho Jirky stála nebo seděla vlastně nejvíc a opravdu on neměl umyté ruce, protože jsme to prostě nestihli, takže se nějak otřel prostě o sebe a já jsem mu snad dovolila i jako o šaty, o spodničku. Ahoj Oli a Angie, jdeme s vámi do pohádky, pojedeme se pamětí, naše staré kamarádi, nechodíme do smetí, to je krásný, děkuju, hezký, Slavíku. A teď prostě došlo opravdu k takovému trapasu, protože paní Korněva chtěla, abychom po skončení té pohádky jsme vlastně každý dostali čokoládový balíček a každému dítěti jsme vlastně ten balíček čokolády předávali jako dáreček a teď vlastně ten Jiří chudák měl vlastně ty ruce od těch hovínek a teď místo, aby já nevím prostě, jak se to stalo, najednou se objevil před těma dětma a ty děti prostě viděli Šaška a chtěli vlastně čokoládu hlavně od Šaška. Protože já jsem byla přísná královna, takže mě se spíš jako báli, chodili teda i za princeznou pralinkou, ale nejvíce prostě čokolád chtěli od Šaška. A teď vlastně se k němu přiblížili a teď tam byl takový chlapeček a teď vlastně úplně jako natěšený na tu čokoládu, teď si tam vybral nějakou figurku
A teď ten Jirka, chudák, vlastně tu ruku, že jo, tam to bylo zaschlý a teď vlastně mu tu čokoládu vlastně podal. Podal do ruky a teď ten výraz toho dítěte prostě jakože se těší a teď se vlastně přičichlo to dítě, byl to kluk, takový hnědookej, k tomu Jirkovi a teďka jako tu čokoládu jako vzal a teď to cítil a teď ji jakoby upustil na zem. Teď já jsem prostě úplně zrudla, protože samozřejmě přišla nějaká paní učitelka a ty si ale nemehlo, upustil z čokoládu. Tak ta paní ten pytlíček prostě vzala a teď prostě to cítila, tak si snad myslela, že se to děcko podělalo, nebo že no prostě trapas úplně neskutečný, prostě najednou to bylo zamořený, že vlastně ty děti, můj manžel už to cítil, Vladimír to cítil, Tausinger, že jo, ale prostě byli jsme, lada bylo nám z toho špatně, protože to opravdu bylo tak nešťastně, jak ono to spadlo a jak máme ty klapky, ty stříbrný, tak se opravdu do toho, no, snad nevečeříte, tak se opravdu do toho jako zabodli úplně, prostě se tam prolomli a teď my jsme to museli vytáhnout a teď nikde nebyl, tak nějakým papírem jsme to jenom jako otřeli, teď jsme to na něj dali, teď přesto ten kostýmek, takže mi prostě, no, šlo tam hodně o žloutenku, naštěstí to dopadlo dobře, ale teď to prostě skončilo a já jsem prostě čekala, kdy paní Korněva prostě přijde a řekne, co se stalo, jako kdo z vás se tady posral prostě, tak jsem byla úplně prostě rudá, teď manžel taky, že jo, tak nějak jsme toho Jirku vzali na ten záchod, tam jsme ho vlastně se pokusili, tam nebyla žádná sprcha, tam to bylo malý, ale pokusili jsme se ho, teď byla zima, leden, tak jsme se pokusili ho nějakýma prostě toaleťákama s vodou, protože už to bylo zaschlý, že jo, to, co měl na sobě, tak to vlastně bylo zaschlý, protože ta pohádka trvala skoro hodinu a mě prostě, já jsem byla opravdu úplně, já jsem byla omráčená, já jsem čekala, kdy nás ta paní Korněva prostě chytne a řekne, vypadněte prostě, tak já mám konečně plný sál dětí, konečně vydělávám a vy mě tady budete prostě srát a budete prostě posranýma rukama dětem dávat čokoládu. Čekala jsem, jak to dopadne, já jsem z toho fakt zihla a nejhorší je, že ten Jirka to vlastně ze sebe sundal a opravdu to byl puch, nevím, co předtím jet nebo nejet. A teď vlastně, kdo to vezme domů vyprat, že jo? No tak Lada, ta chudák, bydlela na Kladensku. Po panu Režisérovi jsem to nemohla chtít, tak my s Ondříkem teda jsme šli někam vedle do obchodu, tam jsme koupili nějaký pytel nebo pytle do koše a já jsem to tam teda nahňahňala do těch pytlů. Přišla jsem teda domů, vysypala jsem to do vany, namočila do studené vody, potom teda v rukavicích jsem to vymáchala, několikrát ten kostým vyprala a když jsme šli vlastně na další produkci, tak když se Mirku vlastně oblíkala, ty kšandy se museli taky vyprat, myslím, že vyhodil, že to bylo nějaký prostě, takže měl potom jiný a říkala jsem mu, Jirko, prosím tě, už neser, už to nesmíš udělat, protože čokoláda má barvu jako hovno s prominutím a je to dost zaměnitelný a když si vybavím toho chlapečka, jak natahoval tu ruku, že chtěl od toho šaška tu figurku a teď Jirka mu to tou posranou rukou prostě podávala, teď ten chlapeček to upustil smrady. Upozorňuji vás, že smutně veselé, přes všechny potíže jste to dali a to je důležité, tyhle příhody jsou nej, také jich pár mám, já tomu věřím a bohužel je to prostě lidský, to se prostě může stát, ale tam prostě bylo to neštěstí, tam bylo opravdu hrozně moc těch aspektů, kde vlastně bylo těžký Jirkovi ty kšandy, vlastně my jsme mu je mohli stáhnout, ale nevím, co nás to napadlo, on je měl vlastně, ty přesky měl vlastně odepnutý a prostě hodil nějak za sebe a spadl do toho hajzlu, přitom stačilo to stáhnout jenom, ale já nevím, už tenkrát tak to bylo, ale vlastně to oblékání při každé té produkci bylo strašně těžký, protože Jirka byl těžký, my jsme ho prostě nezvládli.
nezvládli jsme ho dávat do auta, nebo nakládat do auta, potom zase z auta. On potom vlastně měl od sponzoru krásné auto, které měl přizpůsobený. Tondo, děkuju. To znamená, že teďka budu odpovídat nebo zpívat. Možná, že jsi všimnul mé žluté kytary a to ti hned řeknu, proč je žlutá. Ale sama se fakt neobarvila. Děkuju ti, je mi to trapný, ale to je úplně neskutečný. Vždycky, když si tady ukážeš, tak mi pošleš. Ježíš Alfa BC, děkuju. Vy jste teda kluci. A teď ta barva žlutá a modrá. Jste tak hezky pod sebou. I vy provokatéři. Tak co pro vás můžu udělat, miláčkové? Povídejte, buď to mi dejte otázku, nebo jestli chcete písničku na moji kytaru, ke které mám opravdu velikánský respekt a pak vám řeknu, proč ji tady mám. Ale samozřejmě máte slovo oba dva, máte přednost, takže jsem se nasmál, fakt srandovní příhoda, dnes bych dal šanci jiným. Dobře, takže jiným, ano. Takže děkuju, já jsem strašně, strašně ráda, že mi vlastně rozumíte, že tato příhoda pro mě byla, nebo že je nezapomenutelná, protože, jak se říká, na posranýho i hajzl spadne, tak opravdu na tom něco je. A těch příhod s tím Jirkou bylo strašně moc a on tím, že je vlastně měl všude známý, tak se uměl ze všeho vždycky vykroutit a hlavně on měl to auto přizpůsobený vlastně pro sebe, takže mu ho vlastně sestavili tak, že měl prostě šalterpáku a vůbec ty zrcátka a to všechno nastavitelné, aby vlastně mohl řídit, protože on vlastně přebýval v Jablonci, kde měl svůj byteček a když jsme vlastně třeba jeli na focení nebo když jsme jeli na nějakou tiskovou konferenci nebo do Liberce, my jsme hodně jezdili do Liberce, kde jsme vlastně měli hlavní sponzory a měli jsme tam vlastně manažéra, kterým byl pan Kadlec tehdy. Dneska má mimochodem svátek, Miroslav Kadlec, takže ten vždycky z nás byl úplně jurodivej, ale kolikrát se stalo, že prostě můj manžel musel učit na konzervatoři, tak Jirka mě vyzvedl a jeli jsme jeho fárem do Liberce nebo do Jablonce a tam vlastně jsme buď vyřizovali, nebo jsme se fotili, hodně jsme objížděli klokánky, hodně jsme objížděli dětské domovy. Jenom mě mrzí, já někde samozřejmě mám sestřih té pohádky a budu ráda, když se to dohledá a Angie mi to dá na YouTube. Nicméně mě hrozně mrzí, že vlastně to takhle skončilo, protože tohle divadlo, vůbec tohle, jakože to bylo tak krásně sehraný a už ta výprava, už ty kostymérky, profesionální filmové kostymérky, nám prostě dělali kostýmy a bylo to opravdu tak jako vymakaný, že se bavili jak důchodci, my jsme to potom hráli už i důchodcům. Byla to vlastně výchovná pohádka o princezně Kristýnce, která vlastně neposlechla, utekla prostě mamince a tatínkovi ze zámku a prostě přišla prostě do lesa a tam prostě snědla jahůdky a proměnila se v lišku a vlastně byla z ní liška a teď vlastně to bylo o tom, jak se z toho dostávala, jak se z toho dostala, potom vlastně tam byla ta chaloupka a Šašek se vlastně snažil jí vlastně vysvobodit a nakonec vlastně ta kletba vlastně se rozsekla tím, že vlastně že ta chaloupka vlastně z toho tu princeznu vysvobodila tím, že se vlastně bouchlo jahodovými koláčky na talířek o zem a vlastně ta kletba byla pryč a zase to byla princezna Kristýnka, ale vlastně její role byla, že se proměnila v lištičku. Ahoj Livi, jaký jsi měla den? Kájo, dneska jsem měla den docela dobrý, protože byl úřadovej. A řeknu ti jenom takovej vtip mezi náma. A přišla jsem na katastr, protože jsem tam potřebovala na katastr, ne, tam půjdu ve středu, přišla jsem na matriku, kde jsem vlastně potřebovala nějaké papíry, doložení k prodeje nějaké nemovitosti a byl tam nějaký manželský pár a
byli to nějací, já nevím, zase se to nesmí říkat, ale to snad můžu říct, ne? Indové. Černý, takový úplně... No, opravdu fakt jak čokoládové figurky a vokatý a tak nějak rozesmálo, že tam jako byli a měli kočár, dětský kočár, takový ty na té jedné holi, pozlacený, vypadal jak kočár za 100 tisíc, tak jsme se jako tak zasmáli a vlastně kdysi se tam dávaly dávky, teď je to vlastně přehozený na Novodvorskou, takže dávky se vlastně dávají na Novodvorské, ale toto vlastně byla matrika, tak asi byli přihlásit děťátko a byl to takový kontrast, že oni vlastně byli hodně obyčejní a měli kočár, jak kdyby tam byla panenka Maria, tak to mě tak jako rozesmálo. Kájo, nicméně jsem byla ještě na pasovým, nechala jsem se vyfotit na pas, musela jsem dávat otisky, protože už mám prošlý pas a kdyby se náhodou někde cestovalo, tak vlastně bez pasu mimo Evropskou unii bych se asi nechytla. Ale hlavně v tom pasu jsem měla ještě starou fotku, kde jsem měla tmavý, dlouhý vlasy a už loni, když jsem letěla do Bulharska s mamkou, tak už na mě koukali divně a už jsem s tím měla problém. Takže dneska jsem lítala po úřadech, pak jsem dělala nějaké nákupy a hlavně, přátelé, mi dneska dorazil můj syn po roce z náchoda. Vrátil se sem k mamince, takže jsme tady s Enžinkou a chvilku tady pobude. Za měsíc zase odjede, za prací ven a mám radost, že vlastně příští týden bude mít narozeniny. Tak se těším, že si to vlastně tady oslavíme. A já jsem mu pronajela svůj pokojík, takže budu vlastně tady teďka. A je to tady hned veselější, protože on umí teda udělat tak graci Angie, že? A samozřejmě si přivez asi dvě kytary, protože taky hraje na kytaru. A ještě mě zabásnou tu mojí, protože ji potřeboval podladit do kelského. No a dva dětí je krásný čas, přesně tak. Do kelské tóniny. To znamená, že já jsem byla nucená, protože potřebuju každý den cvičit. A potřebuju, když tady jsou písničky na přání, abych měla kytaru, tak jsem byla nucená vytáhnout tuto svoji Takaminu vzácnou, kterou mi koupil můj manžel, když jsme spolu byli asi půl roku. Je to vlastně kytara dělaná na zakázku. Je to Takamina. Je dělaná na zakázku v Americe. Byla dělaná pro nějakou kytaristku, která se pak na to vyborla, protože otěhotněla a můj manžel mě tuto kytaru koupil, takže ta vlastně ve všech nahrávacích studiích a na všech koncertech, kde jsem se ukázala, tak jsem vlastně na ní hrála, má fantastický zvuk, je vlastně elektroakustická a syn mě říká, mami, a proč jí vlastně máš schovanou tu kytaru, kde ti máš před sebou to, aby hrála? A já říkám, já si ji šetřím. Na to moje brnkání tady pro fanoušky na cvičení mi stačí tahle černá. No, ale to nedává smysl, jako tak, je to takový problém vytáhnout a hrát na pořádnou kytaru. A pak jsem zjistila, že vlastně, že má pravdu. Takže jsem mu vlastně půjčila, takže v mém pokoji má asi 3 nebo 4 kytary. Jedna je podladěná tak, druhá je podladěná tak, takže si tam vlastně brnká na všechny 3 a na mě zbyla tato moje kytara a jestli si vybavujete videoklip, který jsem věnovala minulý týden svému manželovi, tak vlastně v tom videoklipu na tuto kytaru točím nahrávacím studiu, protože se rozlaďuje minimálně, je z dobrého dřeva a hlavně mám na ní 11 Fendry struny, což je pro mě prostě, ta hraje sama ta kytara, jo. A tam to je takový pádlo, to černý, to když někdo schodí, nebo když, nedej bože, to někdo něčím poleje, tak to tak nevadí, ale toto vlastně dnes večer zase dám to svého futrálu, to své skořepiny a zase půjde do skříně, protože tu jen tak ledabile někde ležet nenechám. Takže proto mám tady vytaženou tuto kytaru a co se týče dne, já jsem uvažovala, o čem budu mluvit, protože Angie mi pořád přesvědčovala,
abych řekla o tom Jirkovi. A já jsem už měla potřebu tento zážitek říci, protože jsou věci, na který prostě člověk nezapomíná, ať už je to pozitivní nebo negativní, a tím, že vlastně Jiří odešel taky předčasně, ten klip byl pro mě a mou milovanou ženu krásný a hluboký zážitek. Tondo, Seate, ano, ten klip věnuji z lásky úplně všem, protože se vlastně může týkat úplně nás všech, takže samozřejmě, že je věnován i tobě, i tvé ženě, a hýčkej si, buď rád, že ji máš, doufám, že nezapomeneš na to, že ve středu je MDŽ, 8. března, když tady lidi můžou slavit Halloween a nějaké americké svátky, tak já se těším, že dostanu třeba k MDŽ pusu, nebo kytky nepiju, i když kytky teďka vlastně dávám Honzíčkovi k urničce, aby měl čerstvý, teď tam momentálně žádnou nemá, ta už uschla, ale zase mu koupím. A třeba dostanu nějakou maličkost, třeba nechám se překvapit, protože MDŽ, když si vlastně vybavím, když jsem byla malá, tak jsme chodili vlastně s dětským sborem zpívat po domových důchodců, kde jsme vlastně rozdávali přáníčka. Olivko, umí zahrát Slzy tvý mámy jediný, myslíš šedivý. A hlavně mi nic neplať, protože tuto písničku vlastně naspíval můj kamarád Petr Janda a vůbec vlastně jsem ji nikdy nehrála a přiznám se, že jsem ji slyšela párkrát v životě, protože já jsem nebyla moc olympiková, nicméně když třeba bylo, já nevím, 8. rum schází nám, místo 8. den, jsme to vždycky v baru takhle komolili, tak vím, že máme šedivý. Jo. Nehrála slzy tmý i mámy šedivý stékají na polštář. Kdo to zná? Na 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 na. Du-du-du-du-du-du-du-du. Nečekej důvod od ženy, které by seklo vzdal. Da-da-da-da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da. Da-da-da-da. Já se omlouvám, protože tím, že vlastně nehraju z not, neznám noty, nebo neznám noty, neumím noty, neznám teorii hudební, protože jsem konzervatoř nevystudovala, takže jsem vlastně samouk, a tím, že mám vyvinutý vlastně ten sluch a tu představivost, tak přesně vždycky tak nějak vím. A je to ostuda, ale vím, že tím, že to vlastně zpívá chlap, tak jsem vlastně nikdy neměla tu možnost se s tou písní takhle jakoby setkat. Tím nechci říct, že nespívám písně od chlapů, protože moje nejoblíbenější kapela na světě je Beatles, John Lennon, takže, ale vím, že můj táta vlastně, který taky hrál na kytaru, taky zpíval, tak ten měl vlastně Olympic naučenej úplně do morku kostí, takže vím, že ten jí hrál a že jí uměl, takže já, kdybych potrénovala, měla tady text, protože je to specifická melodie, je to zajímavý, text je silný, co si budeme povídat, tak si ji třeba můžu do příště naučit a
můžu vlastně díky vám tady, že mi dáváte vlastně tipy, co bych mohla zaspívat, co bych mohla zahrát, ať už je to autorské, nebo to není autorské, to je úplně jedno. No, to, že ji neznáš dokonale, to bylo super, hold, někdo se s tím narodí a ty to máš v krvi. Jsi strašně hodný, já ti děkuju, nádherný, s tebou bych chtěl mít kapelu, akorát by musela zpívat anglicky tady u mě ve Skotsku. Ty jsi ve Skotsku, Alfo. Tak to ti potom poprosím, protože můj syn vlastně umí perfektně anglicky a miluje keltskou hudbu, hraje fantasticky na kytaru, zpívá a právě hledá někde ve světě, kde by se chytil a chtěl by vlastně hrát takovou to třeba keltskou nebo prostě takovou tu muziku, něco mezi americkým country a rock, takovým ten styl, co se prostě u vás hraje. Takže jestli jsi tam, tak je to úplně úžasný. Musím to synovi říci a kdybyste potřebovali mladého zpěváka, nadaného a kytaristu, tak se přimlouvám za svého syna, protože on vlastně se pořád ještě hledá. A Pavel Novotný. Smím se zeptat, kdo je autorem textu? Je to Česko proti bídě. Objektivně jsem v životě horší text neviděl, neslyšel a nemám to, co dělat s tupým, dezolátním obsahem. Je to příšerný amatérský. Pavlíku Novotný, já jsem, nebudeš tomu věřit, ale já jsem před chvílí o tobě tady mluvila, vlastně když jsme se bavili o Krytináři, protože vlastně ty vlastně máš prsty v celé té kauze, která vlastně byla a je mi úplně jedno, že jsi starosta Řeporyjí. Já tady znova opakuji, že tvůj otec je pro mě vzácný člověk, že si vážím toho, že jsem byla v jeho agentuře jako zpěvačka, že mě nechal vyhrát v soutěži Caruso Show, ale bohužel nemůže za to, co splodil. A ty jsi opravdu neskutečně zvláštní člověk v tom, já tě tady vlastně nebudu urážet, protože já jsem naopak ráda, že mi děláš reklamu a že vlastně mám díky tobě penízky. A jsi opravdu zvláštní člověk v tom, protože když jsi třeba napsal Zabijeme Bartošovou, tak vůbec nechápu, jak ti tohle mohlo projít a jak tě vlastně mohly ta tvoje ODSka, nebo kde to seš, v jaký ty firmě existuješ, ale že tě vlastně místo, aby tě zavřeli, tak jak tě vlastně ještě angažovali a že jsi vlastně starosta. Ty musíš být opravdu neskutečně záhadný člověk být, protože ty jsi opravdu jako člověk, že máš spousty fanoušků, spousty antifanoušků, ano, ale že ti vlastně všechno projde. Vyhráli jsme vlastně soud, protože jsi mě nařknul v médiích a měla jsem dostat finanční odškodnění a vlastně napsali jste malinkatou omluvu, že se mi omlouváte, ale prostě takhle ničit lidi. Já si myslím, že Pán Bůh má svoje cesty a že opravdu, že bys prostě měl se prostě zamyslet, než něco napíšeš, tak bys se měl prostě zamyslet nad tím, co od toho očekáváš. Takže to, že jsi mi teďka vlastně... to je ale blb. Bože, do čeho jisto duši vstoupil? Děkuji za rozbor a dostanu odpověď na tu otázku. Ano, Pavlíku, budeme si teda tykat, protože vlastně já si myslím, že už si tykáme hodně dlouho a i když jsem tě viděla tenkrát někde něco moderovat, tak jsem si říkala, to je docela šikovnej kluk, ten bude určitě po tátovi. Tím se s tebou nechci nějakým způsobem usmířit, protože ty jsi vlastně placený za to, aby si vlastence a slušný lidi, aby si vlastně hejtil, aby si je ničil, protože to, že si vlastně napsal Zabijeme Bartošovou a to by to prošlo. A když Bartošová vlastně umřela, tak ty si vlastně z toho měl radost, měl si z toho spousty peněz, slávu. A otázka na píseň Myslíš Česko proti bídě. Můžu ti odpovědět, je to vlastně text, který hodně souvisí s 11. březnem, kde vlastně přijdou lidi,
kteří to mají v hlavě srovnaní, kteří jsou vlastně pyšní na to, že jsou Češi, že jsou vlastně vlastenci a jsou vlastně hrdí na tuto republiku a nechtějí tady válku, nechtějí tady prostě vlastizrádce a prostě přijdou orodovat, tak já jsem svůj názor naspívala v melodii a jestli jsi dobře poslouchal ten text, tak vlastně se tam zpívá o polích a jabloních, vlastně, že tím jsem vlastně myslela, že to ovoce, které jsme si tady uměli krásně vypěstovat, bylo čerstvé, bylo téměř zadarmo, tak už tady vlastně není. A já se ptal, kdo je autorem textu ty, to je celé, co jsem se ptal. Autorem textu jsem já a ještě spousta dalších, takže jsme asi tři celkem. A jestli jsi ten text pochopil, tak je to vlastně proto, ten text vlastně zní proto tak, že může být kontroverzní. Pro někoho může být směšný, pro někoho může být trapný, pro někoho může být idiotský, jak jsi to napsal ty. Děkuji za odpověď, hodně štěstí. Pavlíku, já jsem prosím tě se tě chtěla zeptat, pokud v Řeporích by si věděl o nějakém pozemku nebo o domku. Vím, že jsi tam starostou a třeba budeš jako starosta úplně perfektní. Takže jednak ode mě pozdravuj tatínka, doufám, že je mu lépe. A kdyby si věděl o nějakém pozemku nebo o domku v Řeporích, tak já bych se tam strašně ráda přestěhovala a chodila bych k tobě třeba na nějaké hodiny, vlastně výchovné hodiny, kde bys mi třeba vysvětlil, o čem bych tady měla zpívat a co by v tom textu, prostě mělo být. A nebo by si mohl třeba i ty napsat nějaký text, kdy ty jsi docela šikovný kluk. Já za tebe docela kopu, i když jako jsem ti svůj názor řekla, co mě našetlo, Řeporyje jsou druhé rozvoj, to je fakt drahá lokalita i na level Prahy. Pozdraví, vyřídím, pěkný večer, Pavlíku. Je to škoda, ale já jsem se s tebou chtěla několikrát sejít osobně, protože já bych taky na tebe měla otázky a samozřejmě ne intimní otázky, ale takové otázky, které by vlastně zajímaly mého manžela a on už tady není. Nevím, jestli to víš, nebo jestli si napsal Zabijeme Žižku, nebo antivakcer, jsem rád, že tady není. Nevím, jak to máš, ale manžel právě, my jsme tě dost jako zkoumali, protože vím, že tvůj tatínek opravdu byl úžasný bavič, úžasný člověk a ty si vlastně děláš kariéru na tom, že vlastně ty lidi hejtíš, že jim vlastně ubližuje, že je vlastně ničíš. Nicméně musí v tobě být i něco dobrýho. Musí. Už jenom to, že jsi mě pustil, že mě sleduješ a že mám díky tobě vlastně kačky, protože moc dobře víš, že kvůli mým plepsům a kvůli mým strašným písničkám jsem vlastně skončila ve své kariéře a jsem vlastně odkázaná na to tady si povídat s lidmi a vlastně získávat od nich své drobáry, abych měla. Nicméně na ten pozemek a na ten dům bych měla právě proto, kdybych prodala tuto nemovitost. A já, Pavle, strašně miluju psy. Úplně strašně. A chtěla bych, aby měli zahradu. A Řeporyje si právě myslím, že když mají takového starostu, takže by vlastně to mohlo být něco do sebe. Já bych začala zpívat tvoje písničky, kdybys mě začal textovat, já bych měla práci, protože bych byla ráda, že by se tvoje písničky hrály, můžeš klidně napsat i melodii a třeba bych měla spousty dalších fanoušků, nových. O nějaký bych třeba přišla, ale měla bych spousty dalších fanoušků, nových a ono by se vidělo. A Řeporyje jsou prej pěkný a hlavně, když mají takového specifického starostu, tak proč to neskusit? My tady na Praze 10 máme také nějakou starostku, ale já si myslím, že ty máš větší koule než ona. Určitě. Takže taky ti přeju pěkný večer, jsem ráda, že jsi mi napsal a fakt se už jako na to pojď nějak jako vybodnout a klidně se sejdeme, anebo mi to prostě vysvětlí, jak ta situace tady je a já třeba o to obrátím kabát a budu prostě, budu mít třeba názor jako ty, když to pochopím. Musíš mě to vysvětlit, protože já nejsem tak chytrá jako ty, jak se věci mají a ty texty, já jsem ochotná se poučit, já jsem ochotná tě vyslechnout, takže uvidíme.
Já ti hrozně děkuju za pozornost. Jsi úžasný, přijď zas. A díky, že budeš pozdravovat taťku. A kdyby si věděla o tom pozemku, tak na mě fakt mysli. Přátelé, takže tohle byl Pavel Novotný. A vlastně... prosím? No, já bych ho neblokovala, Angie, teď mě vlastně tady dělá sledovanost a pomohl mi vlastně vydělat. Takže tím, že mi napsal malou omluvu a vlastně jsem se, nedostala jsem od nich odškodnění, tak alespoň mě dělá to, že se na mě podíval, dal mi otázky, i když správně bych mu měla odpovědět, kdyby tu otázku zaplatil, kdyby si ji předplatil, tím, že vlastně... jsem jenom tak vklouznula, já jsem všeho nechala. Proč strapňovat? Co ty víš, ale to nikdy nevíš. Třeba se do něj ještě nakonec zamiluju. Nakonec jsem vdova, co ty víš, a bejt Novotná, hle, nikdy nevíš. Jako. A jestli by mě dal nějakou funkci v jeho firmě, já si myslím, že by se třeba divil. Jo, zázraky se dějí, přátelé, no uznejte. A každý vlastně máme právo na druhou šanci. A já si myslím, že pobavíme se. Já si myslím, že Pavlík tím, že určitě nějaký talent po tatínkovi zdědil, tehdy jsem ho viděla, jak se fotil s nahou prdelí, což není samozřejmě vůbec nic špatného, protože já se taky fotím nahá. On dělal tu trapnou reklamu, kde se slíkal do naha na Primě nebo kde. A to nevadí, ale prostě chytil se a já si myslím, i když já jsem pro něj asi už stará, nezajímavá. Ale měla bych skvělýho tchána třeba za sebou, protože tatínek je fakt úžasný, takže asi tak. Přátelé, já vlastně tady chroupu javlíčko a pořád přemýšlím o tom, jak to bude probíhat 11. března vlastně na Václavském náměstí a jsem zvědavá, kolik vás tam přijde, kolik lidí vlastně přijde podpořit vlastence a demokracii, aby vlastně tady nebyla totalita, za kterou spousta lidí kope, že? Tak možná, že kdybych měla plat jako starosta v Řeporích, tak bych možná taky kopala za totalitu. To vidím na další vysílání. Nicméně jsem hrozně ráda, že jsem vám vlastně mohla povyprávět zážitky z divadelka a vůbec za ty 3 roky toho působení na jevišti s Jirkou Krytinářem. Takže konečně se to ze mě dostalo ven, protože já jsem to furt prodlužovala, furt jsem to vlastně tutlala, furt jsem to vlastně a Angie na mě, už to tam řekni, už prostě... Že já jsem tomu Pavlovi neřekla, že ten text napsal Petr Fiala. Měla jsem mu to říct. Proč já jsem mu tu pravdu neřekla? Škoda, že už jsi pryč, Pavlíku. Ale autorem textu je Petr Fiala. Asi tak. Miláčkové, já si myslím, si dáme jako dáma, si ho zvládla super. Ale tak hele, já nevím, to je super. Když prostě potkám venku na ulici nějaký zvíře, třeba potkana, který má ráda Angie, někdo se jich bojí, tak uteče. A já vždycky říkám žít a nechat žít. A tak ho prostě obejdu, budu sem stranit, aby mě nekousnul do prdele, ale není prostě důvod ho hnedka zašlapávat a zabíjet ho a natahovat ho na skřipec a tak, jako to není můj styl, protože já mám nad sebou toho nade mnou a ten to všechno vlastně řeší za mě, takže kdo se bojí, nesmí do lesa a hlavně, jak se to povídá, že zloba, závist, závist a hlavně msta je, přátelé, hřích. Takže buďme na sebe hodní, buďme rádi, že jsme tady dneska měli hosta
A já se na vás zase budu těšit. Spapala jsem tady díky vám skoro celý jabko a asi půjdu Enginece pomáhat přebírat korálky, protože ona si je rozsypala. Teda Tondo, děkuju. To opravdu děkuju. To je úplně skvělý. Už jsem se řekla, že mi to poslal Pavlík. Budeš chtít ještě jednu otázku, nebo budeš chtít ještě nějakou písničku, protože jsi mě poslal opět penízky. Teda já budu bohatá. Co já si všechno budu moct koupit? No, dva baráky v Řeporích. Bomba, díky a dobrou noc. Tondo, přijď zas. Budu se snažit vás zase někdy pobavit. Radši bych vás jenom bavila, než tady ze sebe vlastně tlačila negativní emoce a negativní zprávy šířila, protože ono se vlastně nic neděje, všechno je v pořádku, ne? No ne, dneska jsem viděla máslo byla za 40 korun, nebo za 39. Já koupila za 29 v Albertu. Za 29, taky. Takže. To byl šok. Dobrý. Zbytečně, přátelé, zbytečně plašíme. Zbytečně plašíme, není důvod plašit. Máme se dobře, máme co jíst a texty a písničky budou, ale my nebudeme. A mezi námi jsou tady i takový, nebo tací skladatelé a textaři, že hamba, vystřízlivět. Tady píše Michal Šneberk nějaký. Fiala taky pomáhá s akcí na Václavském náměstí. Snaží se, aby tam přišlo co nejvíc lidí. Ano. A Michal Šnebergu, nebudeš tomu věřit, ale já jsem musela prásknout, že je autorem mého textu Česko proti bídě. Petr Fiala. Já jsem to prostě řekla. On si to sice nepřál, protože to mělo být překvapení. Právě pro 11. třetí, kde to Petr Fiala vlastně měl prozradit. Takže ty si teďka vlastně říkal, že tam přijde a že pomáhá s tou akcí. Tak já už jsem prostě práskla, že je to můj dvorný textař. Miláčkové, mějte se fanfárově, přeji vám krásný zbytek večera a zase brzy na viděnou. Papá.